Nás u dalšího výkladu, milí kozojozy, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Hádky. Hádky, soudy, tahanice. Jakoby to vás strašně jakoby táhne jakoby dolů. Po všech, jakoby na všech úrovních, jakoby, jo, ty hádky. Jste z toho unavený, jste z toho smutný, jste z toho depresivní. Už těch hádek a těch konfliktů prostě bylo strašně, strašně moc. Zvláštní je, že ale i ty hádky jsou pro vás jakoby něčím nějakým způsobem jakoby klíčový. Něco v nich máte nalézt, v těch hádkách. Něco, co je pro vás velmi důležitý a možná to nevidíte teďkon. Jakoby je to skrytý v mlze. To je zvláštní. Každopádně máte nějaké přání, které se vám splní. Je to přání spojeno s nějakou, s nějakými lidmi, s nějakou komunitou nějakých nových lidí. Takže ano, to se vám jakoby, to se vám splní. Posílí vás to hodně. Přijde jakoby takový ten závan jakoby ty radosti do vašeho života, aspoň v tomhle tom, že se vám to teda jakoby splní, můžete být jakoby trochu volnější. Nevím, do jaký míry to zastaví tady ty hádky, to já vám úplně neřeknu, ale i tam se jakoby vyčistí jakoby nějaký ten prostor s těma hádkama. Takže je to asi i pro vás i hodně jakoby klíčový, i že ty hádky nebo tyhle ty souboje tam jakoby ustoupí, když se vám jakoby splní tohleto vaše tajní nebo prostě přání. Který neví asi všichni lidi, takže jakoby trochu v úvozovkách jakoby tajné přání. Takže ano, přání se vám splní. Takže se tam jakoby i pročistí, jakoby ty, jakoby trochu se tam jakoby vnímám jakoby i uzdravení tam vidím v tomhletom. Závan nových nadějí, nových možností, nových horizontů. Pro vás to bude hodně osvobozující. Pro vás to bude hodně osvobozující. Nějakým aspektu vašeho života je rozhodně ano. Takže já vám to strašně moc přeju. A budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.